V sobotu 11. června se v Týnci přesně ve 12 hodin rozhořel oheň pod kotly za zpěvu mužáckých souborů. Tím byla zahájena jedna z nejnavštívenějších akcí tohoto víkendu. O co šlo, nám pověděl pan František Čech, místostarosta Týnce. Vítám vás, Týnci, na prvním mužáckém gulášfestu, který jsme uspořádali pro všechny mužáky v regionu Podluží, s tím, že jsme pozvali 6-7 sborů tak, aby uvařili guláše, nechali jsme jim úplně volnou ruku, takže někdo má hovězí, někdo má vepřový, počítali jsme i, že z Moravské dovezou třeba fazolový, nestalo se, oni mají konkrétně hovězí, Týnčani udělali bramborový guláš, aby to bylo trošku pestřejší. A chtěli jsme udělat takové neformální setkání mužáckých sborů, tak jak na úvod jsme otevírali ty kotle při mužáckém zpěvu, tak si myslím, že to bylo zase trošku něco jiného a bylo vidět, že my mužáci jsme taková krevní skupina, že si rozumíme a umíme se dobře pobavit. Hej, to guláš! Je oficiálně otevřítý! My už ve 12, když jsme slavnostně zapalovali pod kotly, tak tady byli lidé, kteří byli zvědaví, jakým způsobem jsme k tomu přistoupili. A znovu říkám, chtěli jsme takové neformální setkání při lidové písničce a samozřejmě k tomu patří dobré vínko a i v tomto případě guláš. Po 4. hodině, kdy se začaly vydávat hotové guláše, bylo už všude pořádně veselo. Šli jsme s naším štábem navštívit soutěžní týmy. Ptali jsme se na tajné ingredience, popis chutí, kdo vařil. Každopádně to vypadalo spíše jako soutěž ve vaření vtipné kaše. Páni mužáci nám dali pořádně zabrat. Už v období Vánoc jsme... Loňských Vánoc samozřejmě. Jsme pořádali takové setkání, při kterých jsme důkladně promýšleli, které ingredience do našeho guláše půjdou. A přiznám se, že v průběhu těch setkání vzniklo několik sporů, ale vždycky ty spory vyústily ve zdárné rozřešení a vždycky jsme se shodli na perfektním postupu. Ten guláš je velmi vyrovnaný, přijdou harmonický, tak jak ve víně. V Mutinicích vína nádherného charakteru, stejně tak tím odpovídáme i tím gulášem, jak vyrovnané po všech stranách, určitě si přijdou na své, jak ti, co milují prostě guláše jemnější, tak i ti fajn šmekři. Dokonce i vegetariáni, že? Vegetariáni také klidně. Když se jí, tak nepálí. Ta varianta toho pálivého guláše je vlastně až když potom odchází. Dali jsme tam, co se dalo, zalili horku vodu, je to dobrý. Mírně pálivý. Fantastický. Tento guláš je oficiálně otevřítý. Hořej, navídej, dobré. Guláš vařil tady z Mutěnic Mira, jo, protože říkali, že když jsem ho vařil já, takže je špatný. Takže já jsem ho teda doma všechno udělal, no oni ho trošku přisolí. To si musíte okoštovat, ne, to je bramborový a jemný pro děti a pro všecko, jo, aby to bylo. To není jako tady dělají guláše. Schválně, chuťově. Guláše. Pikantnější a tak. A já to dělám. A kde je dívka, která polévku solila? No. A ten prsten hledáme hlavně ten prsten, jo? Ten je nejdražší z toho. My jsme tady prezentujeme z Moravské Nové Vsi. Já myslím, že je takový jako masitý, plný a velice bych řekl, že naostřený, nechci říct až moc ostrý, ale jaký taky příjemný, tak já si myslím, že je plný a je sytý, že každý, kdo si dojde okoštovat z Moravské Nové Vsi guláš, tak určitě, že ten, je to jako prezentovaný maďarský guláš, ale já myslím, že je to moravský guláš. Jako. To se mi bylo nadšení v té. Dobrý je! Všecky guláše v tom poznávám! Může se vydávat! Během dne zpříjemňovala atmosféru cymbálová muzika Břeclavan,
18.00 vystoupil národopisný soubor Břeclavan a závěr večera ukončil koncert kapely The Teachers, na který už tancovali skoro všichni zúčastnění. Zajímavý způsob, jak tato akce vlastně vznikla, nám na závěr reportáže popsala paní starostka Týnce, magistra Hana Zoubková. Areál Hradiště je velice krásný, je to pěkné romantické místo, je taková pěkná náruč pro děti, které se tam můžou hrát, i pro dospělé, které se tady můžou posedět a pospívat. Tak jsme původně chtěli, abychom tady strávili nějaký pěkný odpoledne nebo pěkný večer. Tak jsme chtěli pozvat Teachers, což je krásná skupina, která je populární, a věřili jsme, že stáhne sem hodně lidí. Potom mužáci došli s myšlenkou, že by mohli udělat ve své režii guláš fest, jako přijeli gulášu, ne soutěžní, ale pozvat lidi, aby si pochutnali na guláši, že by se sjeli některé mužácké sbory nebo zástupci těch sborů a uvařili guláše, dali uchutnat. A potom, když už byl v plánu guláš fest a potom ten Teachers, tak došel Břeclavan s nabídkou, jestli by si tady mohl odzkoušet nějaké své tanečky. A tak vznikl celý program, který začal vlastně ve 12 hodin zažehnutím ohňů pod kotly. Každý tomu se dostalo zástěry, to už jste jistě viděli. A tak se vařilo, ochutnávalo, zpívalo, tančilo teď už. Počasí nám také přálo, tak já věřím, že návštěvníci prožili pěkné odpoledne a pěkný večer. A věřím, že ještě nekončí, že to bude až do pozdní noci. Doufám, že nebudou občané nespokojení, že tady bude hlučno. Ale tak hezky hrají, že je to jasně, že to je takový zdroj dobré nálady. Věřím, že to bude dobrý, že budou všichni spokojení. Do budoucna je to ještě nejasné. Zatím je myšlenka tak, že by to mohl být putovní guláš fest, že teď je to jako první mužácký v Týnci a další pokračování by mohlo být, pokud vím, tak v Mutěnicích. A pak uvidíme, jak se myšlenka ujme, jestli bude putovní nebo nebude. Ale pokud nebude putovní, jsme rozhodnutí se zase vrátit sem zpátky do Týnce a pořádat to u nás v Týnci. Jako setkávání mezi lidmi, uvaření gulášu je úplně jedno, kdo zvítězí nebo kdo nezvítězí.